Hezké středeční odpoledne, já vás tady zdravím a vítám vás u dalšího streamu ze hry The Hunter Call of the Wild. Dneska opět na Fernandu, máme tu středu, něco po 16:00 odpoledne, to znamená jediné stream z Huntera. Takže kdo samozřejmě se chodíte koukat, tak už tady máme opět zase stream. Já se musím kouknout na to, kolik je hodin. Tak, máme 11:23. Takže dnes v dnešním díle, ačkoliv v názvu mám ohledně lovu, nebo ohledně pům, tak dneska nebudou vlastně v jako součást lovu nebudou pumy, jenom pumy, samozřejmě nebudeme se zdržovat tím, aby jsme lovili jenom pumy. Na to samozřejmě bude jiná epizoda potom někdy do budoucna. No, my se samozřejmě zaměříme dneska na opět zase na takový volný lov, ale zároveň i taky se občas i koukneme po něčem, co by mohlo splnit nějaký ten úkol, což máme vlastně tu diamantovou výzvu, nebo spíš ten úkol na ty trofeje z toho Fernanda, ty diamantový, takže určitě se po něčem koukneme, jestli tady něco takového nebude. A samozřejmě si zalovíme i nějaký zajímavý úlovky, tak jako ostatně jsme se o to snažili vždycky. Takže si to tady tak ohlídnu, ačkoliv... Aha. A hele, 200. Troj, tady jelenec ušatý, jo. Trojka. Tamhle koukám, odpočívají laně. Tady ještě mrknu, jestli tady náhodou nebude. Jestli tady náhodou nebude trojková ta čírka, protože to bych si taky tím pádem splnil úkol. Takže tady máme ty axisáčky, trojka 185, samozřejmě, že by byl, tadyhle je axis, trojka taky. Toho jsem si asi nevšiml, že by byl zrovna tady, 152. Tady je čtyřka 295, ten vypadá taky dobře, ale... V tom případě bych se mohl podívat teda na... Počkat. Máme tady zase na velice pěknou čtyřku antilopa jelení. Jo, a ještě bych taky, abych nezapomněl, tak samozřejmě v půli dnešního dílu si opět dáme asi zase zoologické okénko s dalším zvířetem, který se vyskytuje na této mapě. Takže to samozřejmě na to nezapomenu. Posledně ve posledních dvou epizodách jsme měli antilopu jelení a pak také jelence ušatého. Tak. Takže to sice diamant, ale 118, to bude velice pěkný zlaťák, 288 metrů. Teď nevím, jestli nestojí za
Já se musím podívat, jestli nestojí za kopcem, nebo jestli je to... Jo, stojí před ním, ale tam za tím taky ještě něco je, mám... Jo, 113, tady jsou dvě, koukám. Já věděl, že tam vidím dvě, 113 a tato má 118, ale má větší, lepší hodnocení, si myslím já. A věděl, že jsou tam dvě. Tak. Takže si ji asi slovíme. Tady toto je ideální délka, nebo ideální vzdálenost asi. Nebo ne asi, ale určitě. Tak. Já dám pejskovi, ať si sedne. Aby se nám nepletnul do cesty. Dáme tam 300 metrů. Máme tam ten silnější zaměřovač. Tak, trošku si to takhle nějak upravím. Počkej, mohl bych si čapnout, anebo zkusím si lehnout, jestli to půjde, ne, nepůjde to lehnout si. Jo, teď to půjde, ale si lehnout, tak počkat, tak já se teď musím, tak abych se netrefil do ohladinu potom. Tak. Takže máme tam dvě, no ale bude lepší ta první samozřejmě, teda jestli, pokud se mě samozřejmě něco nestane a netrefím se blbě, jak ostatně je mým zvykem. Ne. Leží. Aha, tak ta leží teda. Tak to je výborný, to se nám povedlo, ta ležela. Ta první leží. Buď jsme jí dali tu páteř, tak to je teda... A jo, tadyhle máme to druhou čtyřku. Počkáme si chvilku, možná, že půjde zabít ještě i ta druhá. Teda pokud se přiblíží ještě. Jo, ona je tamhle. Je špatný. Můžu to... To bylo, tam byl strom, takže to nic. Já jsem měl možná vystřelit. Tak. Tak pojď. Já jsem měl možná vystřelit, no, udělal jsem chybu. Ale minimálně zlatá asi bude. To v každém případě. Nečekal bych takhle pozdě, že tady budou ještě mít zónu pití, ale evidentně. Evidentně jo. Not all tracks lead to animals, so I always apply the sniff test. If the droppings are fresh, your game is close by. But if you find all the droppings, that animal is long gone, and you should look for a more recent trail. No, takže
se nám celkem první zásek i povedl možná. Ty jsou oxisové, ale ty jsou tady ráno. Tak. Uvidíme, podíváme se. Ale vypadá to, že... Zlaťák. Srdce, ty vado! Tak tohleto teda, to se... To ovšem teda... To uznávám, že tohleto teda, jak se mi tohleto mohlo povíst, ale jako tohle musím... Tohle musím vyfotit, jako na 284 metrů do srdce, to je teda docela... To udělám si fotku samozřejmě. Ale pak samozřejmě i... Takhle. No, takže... Jaké máme délka rohu? Délka rohu je 50 cm, ty vado. To jsou ještě delší rohy než u té první. U té minulé, co jsem taky trefil podobným způsobem. No, hezký, hezký, moc pěkný. No. Takže... Se povedlo teda. Ta druhá nám utekla, to nevadí, ta tady bude taky na zóně, takže až sem půjdu příště, tak tady bude i ona, bych řekl. Jo, toto je ona, ano. Ta utíkala tamhle. No, honit jí nebudu. Tadyhle byly laně. Až 180, tak to budou i dvojkový, koukám tadyhle zrovna. Tady jsme posledně, myslím, lovili. Mám takový pocit. A hele, další antilopa jelení. Trojka 102. Kam půjde, slečna? Já si nachystám zbraň, ale uvidím, jestli má vůbec cenu po ní střílet v tomhletom... Možná bychom si možná mohli počkat, jestli vyleze tadyhle ven. Vábení, ano. Jestli vyleze tady na ten okraj a když tak bychom ho mohli slovit, ale uvidíme. Asi mezi tím trošku přiblížím. Spíš půjde tadyhle. Spíš tam do té prolouběniny asi prapatrně. Takže mi to docela moc nevyšlo. Počkej, já se jdu tadyhle jenom mrknout. Ne.
se tady ještě mrknu, ale tady myslím někde byly ty... Ti... Teď tady někde byla, to možná byla i tady teda ta... Tady jsou nějaký zóny, tak možná, že to s nima má co dělat. Jo, jsou tady zóny. Jo, jeleni jsou tady. Jo. Řekl bych, že o nás ví. Ten jelenec, tak by tady měl poblíž být ještě ten... ...227, a to, že je to trojka, tak je to slušný. A je v klidu. Ten to dostal. Já mám takový pocit, že... Počkej. Jo. Dobrý. Takže druhý úlovek bude jelenec a to by mohl být zlaťák možná. Tam byla i ta čtyřka, no, ale tak... Pro mě bylo možná snadnější dostat tu trojku, protože ta trojka... Mě teď zvýší šance, že se mi může spawnout i pětkový jelenec, který... Sice už jednoho mám, ale... Bylo by to... Jo, je to ta čtyřka. Wow! Ty krásu, tebe jsem si vůbec nevšiml. Trojka. Toho jsem si vůbec nevšiml. Jo, to jsou ti dva, jak tam byli, jo. Jo, critical hit, takže ten byl jasný. Takže, Chezzy, je to na tobě. Jo, tamhle, už ho vidím. Zlaťák, ne, stříbrňák, škoda. Na 180 metrů, myslím si, že fajn. A vyplácí se mě docela ty slabší jelence taky. Střílet, protože... A hele, to jsou ty laně.
Wow, tady další trojka. Ne! Já jsem ho minul. Tady jsem ho minul. Teď jsem ho trefil. Jo. Hele, tady je Jelen. Šestka, jo. No, ty vole, tady to bude nebezpečný. Dobrý, dostal. 50-75, dobrý, tak tomu bude ubejvat. Tak a teď se mě jedná o to. Jo, critical hit tady ničeho. Tak Chizzy, pojď. Hledej. Hledej Jelena. A ještě tam byla, ještě tam byl ten... Ten jelenec minimálně. Je toho jelena jsme trefili správně nakonec, přece jenom. Jo, tady je ten jelenec. Tak toho jsme nakonec našli taky. Stříbrňák, ten se nám taky uznal. Sval, vnitřnosti, žaludek, játra. To bylo klika, že jsem chytl ty játra, ty vado, že byl kritický orgán. 180-10. To byla fakt klika, ty vado, že jsem to trefil. Tak šup. Jo, tadyhle je ta šestka, ten jelen. Stříbrňák. Sval pravá plíce, toho jsme trefili velice hezky. A přitím byl z tak blbýho úhlu, no. Myslím, že je fajn. Takže to by jsme taky měli. No, myslím si, že na, to, na ten začátek to zase tak špatně nebylo. Dva jelence, jednu antilopu, jednoho jelena. Zatím je to dobrý, zatím to vypadá velice dobře. Sice zatím ta... Co se týká trofejí, tak zatím ta nejlepší byla ta antilopa, bohužel, teda jenom. Ale... Tady je pěkný tlak teda, teď tady to budu muset ten lov dát někam jinam. Nebo ho trošku přesměrovat ten tlak, aby se mi tady... A další jelenec, jo. No, to bude ta čtyřka. Ta slabší čtyřka, myslím. Jo, tady. Trojka zase další. Tak rychle. No, teď jsem se nechal. Teď jsem se nechal unést tady tím, co mě volalo tady na té druhé strany. To byl Axis a mohl jsem trefit ještě tady tu další trojku, toho ušáka. Bohužel zase jsem to nestihl. No co je kritická pozice? Mě by zajímalo, co tady je teda blízko u nás. Jo.
ještě by ten jelenec a trojka. A mezi těma stromama je fakt blbě vidět teda. Uznávám. A laně se vrací zpátky. Bych tam mohl potom někdy někdy trefit nějakou tu dvojku. Laň. Ať si to tam trošku pročistím. No nic, toho jelence tam... Toho jelence tam... Jo, aha! Jo, to jsou tady tyhle... Jo, to jsou tady tyhle ti, jo. Vážně bych těch dvojek a trojek měl trochu trošku slovit, protože těch axisů tady těch nižších úrovní mám strašně moc. Těch čtverek moc nemám, abych pravdu řekl. Počkej. Měli tady zónu, ale to byly ty laně asi nejspíš. Ty, který přede mnou utekli, počkat. Tak chci pojít ještě tamhle. Měl bych aspoň tu... Aha. Jo, oni jsou tady antilopy, jo. No, jsem docela překvapený, že jsou i tady. Já se jdu tady jenom mrknout. No, to budou trojky maximálně, dvojka, trojka, no. Ale zase ten spálený les, to je výborný, tak to se mi to nahodí. Jo, tamhle. Čtyřka! Trojka 90, takže čtyřka tady byla. 115. 97, ta byla, ta má ten trophy rating o něco nižší než ta první naše dneška. Tadyhle je trojka, no tak to bychom taky mohli lupnout, kdybych nemusel se tady soustředit. Ta čtyřka. Já se rupla tadyhle. Ha, jo, ona ještě tady jedna a je nějaká další. Ono jich bylo víc, koukám. Počkej, Cizine, pojď.
Jdeme se mrknout. Já potom samozřejmě změním čas a půjdeme ráno. Jo, ta šla tam. Tamhle vidím pokračování tady té planiny. Tamhle taky. A ušatec. Wow, trojka. Mi samozřejmě zalezl za brdéček. Ten dostal blbě. Ten dostal blbě. Jo. Tak to bylo špatný. Aha, ale ku podivu mu to klesá. No, neklesá. A jo, klesá. A zhasl. Hasl, výborně, no. No, takže ten bude blbě střelený, ale bude. Další trojka, takže teď už tady těch menších moc nebude zbývat. Já potom dám možnost i nějaký ty i dvojky třeba si postřelit nebo slovit. Tak Čezine, pojď, jdeme. Nazdar, nazdar. Ne, já teďka nemám v úmyslu zakládat mulťák, já jedu teďka single, takže. Tak, ten bude blbě trefený.
203, no. Ten byl, no, to bylo jasný, ten byl blbě trefený. Ač bych momentálně rád, tak jak říkám, při mulťáku málo kdy dávám přednost spíš singlu raději. I když občas taky do streamu dávám i s mulťák, ale většinou teďka single, protože v mulťáku teď ta hra docela dost blbne. Jestli chceš, přidej se do komunity k robota, pokud chceš, pokud tam nejsi, tak tam se vždycky najde někdo, kdo si s tebou zahraje. Ne, že bych to přímo teď odmítal, ale jak říkám, a teď momentálně spíš hraju single, mulťák. Teď poslední dobou, nevím, nějak jestli nálada na to není. Já to měl vždycky v češtině. Jestli mluvíš o tomhle, já to neměl nikdy v angličtině. K robotovi, myslím. K robot. Jestli máš Discord, tak jo. Potom nebude problém. Zase na jednu stranu budu mít aspoň. Jsem zase na jednu stranu rád, že zase přivedu někoho novýho do komunity. Teď momentálně během streamu asi těžko, protože bych tam rád měl spíš tu hru, než tam nějaký tyhle. Já tě pozvu potom. Když tak ke konci uvidíme. Na Twitchi on, myslím, ani není. Na YouTube je, myslím, tam i streamuje dokonce. Má tam videa a... No, když si najdeš na YouTube Krobot, K-robot, Krobot jako dohromady, tak by ti tam mělo něco vyjít. Můžeš mu dát odběr a to... Já tě tam potom klidně vemu, ale teď zatím teda během hry jsem takový spíš do toho zabraný. Říkám, když tak ke konci se to bude hodit, tak mi řekneš Discord, jaký máš a ten konec nějak dáme. A nevím. Kolik máme? 44 minut, to znamená tak za zhruba za hodinu bych mohl končit. Když to půjde dobře, tak k tomu konci bych to nějak mohl, že to tam mohli nějak dát dohromady.
Tak. Takže. Připomíná. Kde je tady ta? Jo, to je tady až. Ta planina. Takže já to teď udělám. Vábení buvol. Aha, tak počkat, tak to se tam půjdu podívat. Ještě sice není tak, ještě není, koukám tak pozdě, ale vidím, že tady zlobí buvoly. Jo, tamhle. Pětka. Tak, počkej. On tam má dokonce i videa takový, co a jak máš dělat. A takový ty rady pro začátečníky i docela. Tak to jsou tady jenom zas ty. Vytáhnout 300. Vidím. Slovím tady ty dva, ale ty přede mnou. Ale! Tak. Ta dostala. A hele, tamhle. Čtyřka prchá. Bronzová dvojka, no. Tak. Takže to by byla jedna samice, tamhle nám utek ještě. A tady nám utekla ještě jedna, teda v tom případě. Se tady půjdu podívat, jestli tady nejsou ty pláně. Se tady ještě kouknu a dám asi zase ráno. Hele, hochu. Co tady ty buvoli dělají v kopcích, to nevím, když mají být tam v těch bažinách, ty vado.
Jdeme se podívat. Počkej, kde je to jezero? Tady. Tak. Dáme si tam ráno. Mimochodem, díky za odběr na Twitchi. Ale musíš počkat, ne každej může v tuhle tu dobu hned teď, jak. A hlavně taky musíš počkat, až někdo bude mít chuť a čas. A nemůžeš takhle chtít po nich, aby si zahráli mírný steering teď hned, protože nezapomeň, že tam jsou i lidé, kteří mají povinnosti. A však nevěš hlavu, on dřív nebo později tam někdo na takovej se najde určitě. A trojka, Puma. Jak bych mohl trefit teď, ty vado. Počkej, co to tady je? To je Axis, nebo? Ne, jelene sušatý, to je. A další antilopa jelení, ty vero, to už dneska už to tady zavání teda. Dneska už to tady zavání zase něčím. Jsem ji viděl. Bo spíš já ji neviděl, ale pouze dala o sobě vědět, to je všecko. Tak pojďme, Čezine, šup. Jelenci. Ne. Ne. A hele, 44 až 51, zase. Opět tady je zase antilopa jelení a zase s maximální hmotností, to znamená. Velká šance, že by to mohla být diamant, ale. Uvidíme. Co je tady? Tady je ta puma, kterou jsme tady viděli. Jo. A to mohl být možná on, ten samec.
Ten, který teďka nám dal varovný volání. To klidně mohl být on. Tady jsou Axisové. Koukám. Kde se ještě jiné zase? Kde se zase touláš? Šup, k noze. Tak. Divný. Jo, to je ta samice. Tak, počkej. Jo, tady jsme včera, nebo předevčírem, jsme tady trefili to Axise čtyřkový, jo. No, asi tady půjdu jenom mrknout, jestli tady něco není. Wow, hlavně se. Trojka, dvojka.
Takže tady je Axis, celý Axisovský stádo. Dvojka. Trojka 159, ale... Trojka 174. Bych měl všecko slovit tady toto. Dvojka, ty vole, to jsou taky. Ho! Mýtická číča. 249. Oh, 311. Hoho. Tak takhle to tady je. 377 metrů, ty vado. 37 až 39. Čisto 77 metrů, ty vado. To je hezký. No, tak to jsem nečekal teda. Že ji tady uvidím takhle brzo. Sice je to jenom mýtická, ale 249, to je ta čtyřka. A ještě by tady měl být ten jeden, který je 323 nebo 330, jak jsem ho tu měl. Ve střehu, jo. 330, jo, jo, počkej, ona je tady ta Puma, tak je mi to jasný. 370 metrů, to by mohl být rekord, kdybych ji trefil správně. No, tak... Počkej, kolik... Sakra, takhle je to 7.18, dobře, tak jo. A kde je ten 311, ten, to je paráda, 311. To je sice nemůže být diamant ještě furt, ale už je to docela blízko. Tak, já teď zkusím takovej jeden shot. Takovej jeden shot na 370 metrů, no, buď ho trefím nebo ne. Já se tady zkusím podívat, jestli tam je. Jo, tak. Tohle bude okamžik pravdy. Trefit mýtickou Pumu na 370 metrů, to by byl rekord. Kdybych ji trefil. Samozřejmě, že se to nemusí povíst. Takže... Hm.
Mám furt strach, ty vole, já to nechci podělat. Dostala. 50 cent... Wow! Je to tam? Na 370 metrů. Ty kráso. Bude to trochu možná míň. Ale teda tohle. Tady je dvojka. On leží. Wow. Další na 300 metrů. To byly dva šoty na tři přes 300 metrů. Ty kráso. 249 tady ten, toho už netrefím, ten v chůzi, to už by bylo. Ty kráso. Tak přátelé, dva šoty minimálně přes 300 metrů, zatímco tam byl jelenec ušatý, ten to dostal asi na páteř patrně, protože lehl na místě. A na místě taky lehla, nebo ne na místě, ale lehla dokonce i ta mýtická puma osmička. Takže mě to hrozně zajímá, jakou tam máme vzdálenost na kritický orgán. Jsem zvědavej na to, moc jsem na to zvědavej. Toho čtyřkovýho teda teďka jsme slovili, toho jelence, takže jsem zvědavej, kolik bude mít, ale bude to asi zlaťák, no. Takže pojďme se na to podívat, pojďme se na to mrknout. Bude to asi míň na 307. Ten zaměřovač nebo ten puškohled ukazoval, nebo ten dalekohled ukazoval asi o trošku míň. Ale bude to minimálně určitě. Tady je ten jelenec. Jo, oni leželi tady, jo, tady to oni jsou. Aha. Tady je ten jelenec. Zlaťák 266. No. A byl přesně na 300 metrů. Přesně. Aha. Takže měl jsem pravdu, že... Ale chytlo to tu naštěstí tu plíci, no. Vypadal hezky, pěknej. Vyfotografoval jsem si ho, ani nevím. Tak. Myslím, že jsem si fotku udělal. A teď ještě tady ta puma. Ta mě teda daleko víc zajímá. Jo, ta puma je tady až. Tak. metrů, přátelé. Jeden z mých rekordů. Jeden z mých rekordů 365 metrů. Sice teda ne, no do srdce. Ježíš, to mě mrzí. Kapka, kdyby to šlo o trošku níž, tak to, co srdce bylo. Škoda, ale vzdálenost 365 metrů. To je slušný. To jako... Si udělám fotku. Máme tady mýtickou osmičkovou kočičku. No, myslím si, že to bych nečekal ani já. Samozřejmě 9 desetin, no.
9 desetin do diamantu, no, tak tam scházelo. A tam scházelo jako 0,9, no, ano. Bylo opravdu kousek. No, myslím si, že to byl lucky shot vyloženě. Takže skóre za zbraň máme 55,05, koukám 90 kilo měla, takže 38,10, to už jsme viděli, všecko máme v cajku, kontrolu úlovku a zasáhli jsme jí sval levá kospažní, levá plíce, pravá plíce, takže to prošlo skrz. Jo, vidím. Ale kousek scházelo, opravdu to srdíčko bylo opravdu velice kousek vedle. Tak. No a nevím, já nevím, jestli jsem si ji fotil nebo ne. No já to udělám teda ještě jednou a... Když tak to dám pryč, potom tu druhou kopii. 1500. Tak. Tady máme jelence ušatého, já se jdu ještě podívat tady dle. Takže 365 metrů. Moc hezký tenhle ten, moc hezká vzdálenost. Jo, to je ten druhej. Ještě tady byl ten jelenec tady byl jeden. Oooo! To si děláte srandu, mýtický jelen. Jak já začínám tady tu hru milovat. Mýtická osmička, to už je druhá dneska v pořadí, výborně. No tak... Tohle teda, ano, bude to jenom zlaťák, což je 203 až 249, ten má hodně jako hodnocení na to, že je to osmička. 251 je potom diamant, takže už je to docela hodně blízko. No, přátelé, 190 metrů, já si myslím, že když se trochu přiblížíme, abych nemusel tam nechávat těch 300, Takže jenom papej. Dobrej. Máme tady mýtickýho jelena. Osmičku. Na 170 metrů. Pak jsme tady dokonce před chvilkou dali pumu na 365 metrů. Takže je to docela jako nad přes 300 metrů, nad přes 350 už je to hodně, už je to jako teda docela dobrý. Ej, neřvi na mě, já tady mám teď jinou starost. Ty si sedni. Mě zajímá tady tadle ten hoš. Hošíček. Tak. 300 metrů, tam nebudu dávat, dáme tam 150. Tak. A je tam. No, toho už zdravit nemusíš, ten už je kaput. Ale teda to mě překvapilo, že... Mě překvapilo, že byl tady, teda mýtický. Minule jsem taky trefil dalšího mýtického. Dneska další ještě mýtickou kočičku. Jo. Varovné volání, jo, to jsou ty antilopy jelení.
No dneska jsem nějak zapomněl dát to zoologické okénko, ale dneska si myslím, že možná se nestane nic, když ho vynecháme pro jednou. A necháme si na příští epizodu další. Ty lopa jelení. Jo, oni tady měli zónu, no. Jo. Jeden tady byl, ano. Tak, zasažení kritického orgánu, takže... Jo. Tak. Uuu, 222, hezký. No. Tak tohle... Tohle má moc pěkný to... Moc pěkný to paroží. 26.222 kilo, 222 má dokonce hodnocení trofeje, to je hezký. Sva levá plíce, pravá plíce, no. Jo, tak ten... To bylo skrz. Takže druhá osmička dnešního streamu, tentokrát jelen. Tak. Já sedu, tak se kouknu teďka ještě tady. Hele, nezlobte tady. Tak. Počkej, kde to jsme? Tak, jdu se tady mrknout. Tady je šestka. Čtyřka. Co tady? Tak asi dopad tady.
A jo, ono jich je tady víc, že pětka, šestka, čtyřka. A tadyhle je trojka dokonce. Tady půjdu podívat. Aha, samice. To by asi nevábila jenom. A pozor, trojka. Jo, ono jich je tady víc. Jo, pozor, ono jich je tady víc, aha. Asi říkám. Počkej, tady je koukám. Tady přečtu, jestli tady nejsou nějaký trojky. Dvojka, jednička, nic. Vidím, že tady těch jelenů mám víc, to ano. Tamhle je šestka ještě. Pětka, trojka, čtyřka. No, ještě by to chtělo dvojku a jedničku a už bych tady měl kompletní řadu. Ještě sedmička mi tady chybí. Dva metrů. Jo, počkej, takže to musím dát 300. Ubejvá mu to. Takže tomu ubejvá, dobrý. Tady už nic není teda. Jsem si to tím výstřelem asi vyplašil. Ne, jsou tady. 290, jo, čtyřka. Ještě 77 metrů. Ten je na místě. Jo, to je ta. Ten, co to chytl. Jo, ten taky skončil. Tak. Takže tohle to by bylo. Takže tady bychom dali dva, ne tři jeleny, ještě další, který tady ještě somorovali s prominutím. Toho jednoho jsme trefili do páteře, takže ten lehl na místě a toho druhého teda. No, teď už tady 100% nic nebude. Takže my budeme. A
Aha. Tak teď teda, jak se tam dostanu, to bude taky muset obíhat celou. Tak, já tady dám. A nevím, bude to lepší, jestli to neoběhnu takhle. Musím uznat teda, než se nám dneska teda docela i dařilo. Jo, oni tady mají zónu, aha, už jsem si toho měl všimnout předtím. 10 jich tady bylo, aha, celkem dost. Vlní se ta voda hezky, ale myslím, že takhle do strany je to docela nereálný. Tak kde to jsme? Jo, my jsme teprve tady. Aha. Ten jeden jelen umřel až tam, trošku vzadu. Já jsem ještě myslel, že stihnu ještě. Takže tři ty jeleny jsme dneska dostali. Tady to bylo až někde. Tady už by to někde mělo být. Tak by tady mohl Čezinek toho jelena už někde tady vycítit.
Tak jo. Přece jenom ano. No, tak hledej. Jo, kam až utek teda ten jelen. Až takhle tady, ty vado. Jsem ho musel blbě trefit. Ne, trefil jsem ho dobře. 167,50, 202 kilo. Na 312 metrů. Na 312 metrů to bylo hezký. Tak, jeden jelen je tady. Ten teda lehl na místě. Stříbrňák, to je ta pětka. Ale uznalo se mi to. Na 300 metrů. Tak to bylo hezký do páteře. A ještě teda tady byl jeden ten jelen. Ještě jednoho. A jo, no tak jsme dostali ty jeleny tři. I s tím mýtickým jsme dostali čtyři vlastně. Stříbrňák, no tak tenhle ten. Jsou. No. Tak, tady jsme to hezky. Když se podíváme, jestli tady není nějaký jelen, ale já mám takové devět, no to už je pozdě. Ale musím se tam aspoň podívat. Musím se tam aspoň podívat. Antilopa jelení.
9:30 už je, no tak to už jsou jeleni pryč, to už jsem... Tohle to už jsem docela promanul tu dobu, kde by tady měli být. A kačeny už uletěly, vidím. Tak se tady mrknu. Vím, že tady toho už moc nebude. Tam asi těžko něco uvidím. Budu muset, no, to je moc daleko, já musím to obejít. Antilopa jelení samice jednička. By se to mělo vykompenzovat potom ještě na nějakých těch laních. To znamená, měl bych jít ještě na laně. Myslím tím jako u jelenů, ještě bych měl jednu, dvě skolit, slovit, aby to bylo vyvážen, aby to bylo vyvážený. Jo, takže tady jenom, jo, ještě je tady taky jedna, dvě jsou tady. Tamhle jsou ještě kačíce nějaký. Tyjo, kde jsem je viděl? Tak, to teda nevím. Tady byly někde kačice, ale... Už jsou pryč, jo. Takže tady toho moc nebude. Tady toho moc nebude. Asi ještě mrknu sem, ale tady už jsme, myslím, byli, ne? Tady mrknu, jestli tady... Jo, já už vím, kam půjdu. Já půjdu...
jsem... Tak. Já se jdu ještě mrknout, co je tady. Tady hádám, že už to moc nebude. Budeme se pojat tady na ty. Tak, budeme se podívat. Co tady teda ještě máme? Axis. Jsou samý trojky, koukám, ale já spíš potřebuju... A? Trojka. Fajn. 180 metrů. Nechoď dopředu. 180 metrů. Ty kráso. Wow, no tak ten ležel na místě, takže srdíčko bylo. Tak tohle. A, no, fakt to leží. To je ten tmavě červený. Co? Slovíme ještě tu samici. Hele, tahle taky tmavá, koukám. 200. Tahle taky tmavá, ta by se hodila jako do páru. K tomu. Mámhle ještě jedna, ale ta tmavá. No, tak ta byla blbě střelená. To si uvědomuju. Stříbrnej, tmavá. Srdce, no. Sval pravá plíce srdce na 180 metrů.
by teda někde měla padnout. Tady to mezi s těma stromama by to měla někde dostat, ale... Počkej. A šup, ješ? No, ta je blbě střelená, ano. Jo, jo, ta je blbě střelená. Hele! No šup, hledaj, no. Tady běhalo zase jak blázen. No tak hledej. Jo, to je kořist. Aha, ona je blbě. Aha, tak to jo. Tak to potom jo. Jo, pozor, on je tady ještě samec dvojka. Ou, trojka! To dostal do zadele. Ten druhý. Dostal. Jo, jo. Tak ten to dostal, dobře. A ten druhý asi, to ten to dostal blbě. No. Tamhle je trojka, ještě další, ty vado. Jo, tamhle je ta dvojka, ta co to neustála. A tamhle je další trojka. A další dvojka. Tak, ten leží na místě. Takže... No, tak tohle to byl, tomu se říká fakt bleskovka tohle. Padly během krátké doby dva. Tenhle ten bude špatně střelený, až byl do zadele. Jo, ano. 103, to byla ale dvojka, takže stejně.
Sval, pravá plíce, srdce, levá plíce, hezky. Tak tohle byla komora jak vyšitá. Jsou samice, ty mě tak nevzrušujou. Počkej, počkej. Jo, oni už jsou tady. Jo, to je samec. Ne, já už to jsem to nestih. Sakra. Ne, blbě. Blbě trefej. Tak. Bych tady musel trošku srovnat, protože těch axisů tady mám ve dvojkách a trojkách docela dost. No. A hele. Trošku to tady musím probrat, protože tady vidím, že tady mám naprosto nesmyslnou populaci. Potřebuju tady i pětkovýho, který mi musím tady udělat takzvaný grind. Aha. Jo, oni jich tady víc. Tak tohle to bylo srdíčko opět. Asi nedohledám tady ty dva, ty, který jsem... No tohle bylo moc pěkný. Tak. Stříbrňák zase, sval levá plíce, levá kost pažní, srdce. Jo, takže zase opět komora a zase... Tady mají zónu. Tu jsem tady nezaznamenanou, jo, už. Tak, stopa. Tak uvidíme, jestli něco najede. Já jsem tam dostal ještě jednoho, takže... Ano.
50. A? Stopuje kořist, takže je blbě trefená. Blbě trefený. 56, no. A my, přátelé, zase asi se budeme... pomalu loučit, protože za už bude druhá hodina. Asi tady ještě mrknu, co tady je nebo není. No a v příštím pokračování nejspíš asi v neděli nebo možná dřív uvidíme. Uša. Deset jich tady bylo. V příštím pokračování potom se budeme opět zase soustředit zase buď teda na něco konkrétního, anebo v rámci úkolů budeme hledat už nějaké lepší trofeje a budeme grindit axise, protože mám tady těch axisů hodně. Jako hodně, spíš takový nižší čísla. Dvojky, trojky, takže čtyřka strašně málo. Takže... nebo čtyřek strašně málo. Dneska jsme tady měli víceméně jednu velice hezkou střelu na 365 metrů a na mýtickou pumu. To byla taková střela, která je potřeba vynést. Vidím, že tady nic tady není. Tady na mě pořád budou ječet. Akorát, že já vás tady nevidím. Vy jste tam samozřejmě schovaní. A tady probíhají už. Jo, dvojka, to bych měl grindit tady dle axise, protože ty axise tady nemám probraný vůbec, teda jako. Sleduju, že tady mám samý dvojky, trojky. Takže... dneska jsme tu měli vlastně ještě i čtyři jeleny, trefený. Osmičku, pětku, šestku tuším a čtyřku. Takže ještě tam cházela jednička, dvojka a sedmička, mohli jsme mít velkou řadu. Počkat. Trojka 101. Na 323 metrů. To by mohla být docela výzva. Takhle malý zvíře na 325 metrů. Tak. Zkusím. Ty se posaď.
Tak, počkej, já tady, já si zkusím přijít trošku blíž. Jo, ubývá. Jo, je dole. No, takže toto problém nedělalo. Takže další úlovek a nejspíš asi poslední. Pokud teda nenajdeme něco zajímavějšího. Ta střelba teď teda poslední dobou je docela u mě celkem i přesná. Jo, kritický zásah, to je ano. Tak. Tak, já jsem si ji nemusel ani hledat, ale radši. O, to je samice. Mě příliš moc nebere. Stříbrná, 99,30. 106, od 106 je zlata. Jo, celkem dobrá střela. Na 306 metrů. Celkem slušný. Ale tady jsou... Jo. Nervy. Ale je tady jelenec někde, samec tady. Jo, takhle, ona tady je zóna. Aha. Tak počkat, hoši. A tady teda žádnýho nevidím. Abych potom nakonec... Tady jsou dvě holky. Ta sesi. Není tady ten samec. Tady mám varovný volání od samce, ale toho samce tady nemůžu najít nikde. No. Já si myslím, přátelé, že dneska to nebudeme přehánět. A že myslím si, že to dneska i stačilo, protože dneska se nám docela ty úlovky i povedly, i teďka na závěr ta střela na 300 metrů, to nebylo tak špatný, si myslím já. Takže tím bych to viděl víceméně jako pro dnešní díl uzavřeme tu dnešní epizodu. Dneska jsme tady měli dvě mýtická zvířata, pumu a jelena. Takže i s celkem pěkným výsledkem, co se týká střelby. No, na to se můžete potom kouknout v záznamu. No a
Příště se budeme zaobírat. Příště se budeme zaobírat zase opět mapou Park Fernando. A nejspíš asi se zase vrhneme na grindění Axisáku, to znamená, budeme zvyšovat, zkusíme si zvýšit šanci, že se nám spavne aspoň diamant, protože pro úkol vlastně ta výzva, nebo spíš ne výzva, ale pro ten úkol na tým Fernandu, ta vlastně ta kolekce těch diamantových, jak bych to řekl, těch trofejí, tak je tam jedna z nich, je tam ten Axis, který ho vlastně ještě nemám. Takže zkusíme v příští epizodě pogrindit Axise. Ale samozřejmě vememe si na paškal i jeleny, takže trefíme i pár jelenů, takže možná i pogrindíme jeleny, uvidíme. Dneska ne, že bych teda grindil dneska jeleny, ale dneska jsme dostali 4, což není zase nějak velký počet, ale i tak těch Axisů taky padlo několik, taky 4 nebo 5, takže není to zase tak málo. Takže pokud se vám dnešek líbil, já budu samozřejmě rád, když dáte follow, pokud jste ho ještě nedali na mém Twitch kanále. Jinak dole tady pod streamem je banner o mě a tam dole pod tím bannerem je přímo proklik na můj YouTube kanál, kde si můžete dát odběr, kde samozřejmě uvidíte i záznam z dnešního streamu. No a poděkuji vám za dnešní sledování, mějte se pěkně. No a těším se na další epizodu ze streamu u hry The Hunter Call of the Wild. Ahoj!